Kluky, těsný vítězství, jaký spadl kámen ze srdce, kdy si myslíš, že jste dominovali dneska? Tak já myslím, že my jsme byli celý zápas, tak jakoby nechci říct lepší, ale myslím si, že jsme měli větší chuť, že jsme si to jakoby hlídali a myslím si, že dobře bránili, že jsme tady na 1-0, tak jsme se snažili prostě nedostat gól, to se povedlo, myslím si, že jsme vám super odbránili, a takže si myslím, že rozhod až ten druhý gól před koncem. Neměli vyložený šance, ale co si vytvořili, tak bylo hodně nepříjemný. Dneska asi hodně cená ta nula. Tak nula, to já vždycky říkám, že jedno, hlavně se hrálo, je pravda, jakože samozřejmě to potěší, je to cený, tam, oni tam hrozně jezdí před tu bránu a tam vůbec není vidět, takže vlastně zase o tom štěstí, protože tam, kde by to prolítlo, tak já jsem vůbec nic neviděl a byl by to z toho gol. Dneska si na mě hodně působil tak v pohodě, bylo to opravdu tak, že dneska si měl svůj den, že si do toho stal dobře? Tak vypadá to tak, no na rozdíl od minulého soboty si myslím, tam to nebyl můj povedený zápas asi, ale ty říkám, každý zápas je jiný a dneska od začátku jsem se cítil výborně a taky to tak asi vypadalo. Jaká je ta Slavia letos oproti loňsku, letos se jí úplně nedaří? Nedaří, no já nevím, já si myslím, že hrajou s náma, tak hrajeme furt stejně, už asi 10 let, jo, že to je furt vyrovnaný, takže my jsme samozřejmě věděli, že to je kvalitní mužstvo a že se jim nedaří, ale ty začátek sezóny, já si myslím, že to bude, že se budou zlepšovat. Jak je to pro vás teďko náročný, protože ve středu vás čeká další těžký soupeř Budějovice, tak už jste asi hlavama na tom zápasu s Budějovicema. Tak jak se říká, do půlnoci myslíme na dnešek a pak samozřejmě se tam připravit na Budějovice, protože to je trochu musí říct, že těžší mužstvo a samozřejmě budeme chtít zase 3 body. No.